Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany, která je nadepsaná hvězdička 1. Začneme prvním cvičením a společně si přečteme zadání. Tak jdeme na to. Říkej a přečti. Tak o čem si budeme říkat neboli povídat? Řekněte mi, co je na tomto obrázku astra Jakým písmenem začíná slovo Astra? A Velké a malé A máme zde. Budeme pokračovat. Na obrázku je erb. Slovo erb začíná E. Velké a malé E si připomeneme tady tady máme. Ano, Indiana, Indián. Slovo Indián začíná na I. Velké a malé si připomínáme zde. Na obrázku je opice. A slovo opice začíná na O. Velké, malé, O. A poslední obrázek. Udice, slovo udice začíná U. Velké, malé U. Teď mi napadá, co kdybyste si zkusili vybrat nějaké to písmeno a vytvořili vlastní myšlenkovou mapu, co všechno začíná na A nebo na E, I, O, U. Záleží na vás. Takže teď jsme si řekli, co je na obrázcích a připomněli jsme si velká a malá písmena. No a přečteme si tenhle ten řádek písmen. Pojďme společně. O E I A U A U O I, U, A, E. No, vám to šlo úplně fantastickým způsobem, takže já si myslím, že v tuto chvíli můžete přerušit video, protože tu druhou část čtení těch sloupečků malých písmen zvládnete jistě úplně sami.